Krásné odpoledne, vážení přátelé, vážení chcimíři, všichni dobří rodáci, moc vás všechny s Artíkem vítáme u vašeho nejoblíbenějšího pořadu Na kávě s Vojtěchem. Přátelé, pevně věřím, že máte časy udělat dobrou kávu a že se společně zamyslíme nad tématy, která vás zajímají a která vás třeba i trápí. To první téma, tak to je zcela zjevné a jasné a vidím to i z vašich reakcí, to nemohu nechat bez odezvy. A to je to, jakým způsobem mainstreamová média přistoupily ke včerejší stávce. Protože kdybyste to nevěděli, tak včera stávkovali jako lepší lidé a horší lidé. No jo, ti lepší, tak to jsou učitelé údajně. No a ten plebs, tak to jsou lidé kolem Dufka, Vidláka a tak dále. A dokonce se část těch odborů učitelských naprosto distancovala právě od vystoupení Vidláka a Dufka na Malostranském náměstí. A já se ptám, v čem je jejich stávka, a oni to tak nebrali určitě, jako třeba zemědělců nebo dělníků, horší či lepší než stávka učitelských odborů. Já to nehodím do jednoho pytle, na rozdíl od médií, ale řeknu to tak, jak to cítím a tak, jak si myslím, že to je. Učitelé totiž, a neříkám, že ve všech případech, ale z velké části, volili vládní pětidemolici. Takže oni nesouhlasí pouze s touto záležitostí. Jde o těch 13 miliard do školství, které samozřejmě, jak jsem tady už milionkrát okomentoval, budou chybět pro vzdělávání budoucí generace. Ale jinak, oni s tou vládou v podstatě souhlasí. Takže proto možná je kolem toho takový humbuk a deníky jako Forum 24, Deník N, Novinky, Seznam a tak dále se toho chytili a začínají vlastně psát o zneužití stávky pro středulovo politické ambice. A tím vlastně papouškují to, co včera z Kravína říkal Pietr Fialovič. To znamená, a to opravdu, on včera byl na návštěvě střední zemědělské školy v Brně, měl takový holínky na sobě a ty měl ještě jako obalený, aby se náhodou neušpinil. Hrozný prostě. A myslím si, že takhle to je, přátelé, že tohleto je ten důvod. To znamená, tady vidíte, jak ta média jdou na ruku vládnoucí garnituře a jak na opozici v podstatě nenechají, nic suchou. A já to spojím teď s jednou věcí zdánlivě nespojitelnou. To problesklo před 4 dny. Robert Fico podepsal memorandum o výstavbě Gigafactory na Slovensku. A jde o tu velkou fabriku z Číny na baterky. A my to jaksi nemáme. Je to dle mého názoru největší fiasko vládní pětidemolice a jejich největší prohra. To znamená, všechny ty státy kolem nás budou tyto fabriky stavět. Vemte si ten paradox, že tady Tajvančík s Markétou Svetr Pekarovou létají na Tajvan, už tam byli dvakrát, a jediní, kdo ve střední Evropě tuto fabriku nebudou stavět, tak jsou Češi. Bude to pro nás mít samozřejmě veliké následky, protože s tím se pojí spousty subdodávek, zaměstnanosti a tak dále. A jenom tím
nebo prohloubíme, tak, my už jako prohlubujeme, krizi, která tady je s poklesem HDP, kupní síly. A další věc, že Češi se dostali na úroveň Kypru například a Slovenska a klesá tady životní úroveň nejrychleji ze všech států 27. Takže to vysmívané Maďarsko, kterému tady vláda minulý rok spílala, že má nejvyšší inflaci a podívejte se, jak je to špatně, to zastropování a tak dále, tak má nárůst HDP 4,9 a my už máme propad 1,6. Jo, takže to nedoženeme, ani kdyby nám šli naproti. A mě by zajímalo, kdo za tohleto ponese odpovědnost. Takže tato vláda, zkorumpovaná, absolutně neschopná, jedoucí na zadání Bruselu a Washingtonu, na zničení naší země, by měla okamžitě odstoupit bez pardonu a ještě navíc být hnána k odpovědnosti. Jednotliví vládní představitelé by se za tady to měli zpovídat u soudu. V podstatě je to vlastně zrada, protože oni, viď Artuši, poškozují zájmy České republiky, poškozují zájmy občanů a ještě se u toho tváří namistrovaně, jakože oni jsou ti jediní, kdo mají patent na rozum, pravdu a všechno ví nejlíp. Já absolutně nechápu, jak je možné, že tam není žádná sebereflexe a že se jako nezamyslí aspoň trošičku nad tím, že jim zaprvé padají preference, protože SPD přeskočila ODS, jo, tak to už bych se jako zamyslel, být ministerským předsedou, ale oni se cítí naprosto nedotknutelní a zároveň neomylní. A ve chvíli, kdy si o sobě začnete myslet mnohem více, než jste, tak je to většinou začátek konce. Takže na druhou stranu já vidím světýlko na konci tunelu právě v tom, že ta včerejší stávka předznamenává konec ODS, protože vždycky, když byla takováhle stávka a vládla ODS, tak následně ta vláda padla a byly předčasné volby. Troufám si tvrdit, že takovým plamínkem bude nebo budou Piráti, kteří jsou sice páté kolo uvozu a vláda se bez jejich hlasů obejde, ale na druhou stranu, když si vemete celý ten slepenec a to, jakým způsobem je to provázané, tak je to vlastně jakoby část domina, jo? A pak se spustí ten dominový efekt, takže to může pak padnout úplně celé. A já se domnívám, že ten včerejšek byl začátek. To znamená, teď je potřeba, abychom bez rozdílu, jestli jsme pán či kmán, jestli jsme továrník, anebo jsme uklizečka, nebo dojíčka krav, tak je třeba, abychom se spojili, protože všichni jsme lidé a pokud nám jde o tuhletu republiku, viď Artíku, a o naší zem, tak nám to nemůže být lhostejné, co se kolem nás děje. A já tady to kastování, které je nejvíce vidět právě za této vlády, nemám rád, protože já si myslím, ne, já si to nemyslím, já to vím, že se všichni navzájem potřebujeme a že si tady teďko nemůže každý hrát na svém písečku. Právě spousta fabrikantů, se kterými hovořím, tak si uvědomují, že ta situace je velmi kritická a zvláště ti, kteří to vykřesali takzvaně z garáže, já mám plnou pusu chlupů od tebe, ty kluku jeden chlupatej, tak ti si toho nejvíce váží a vidí, že to jde celé do kelu a že je potřeba, abychom tahli za jeden provaz. Takže nejenom nějaké evropské volby a tak dále, o tom ještě bude řeč mnohokrát, ale já si myslím, že je důležité soustředit se tady na to, co se tady děje
a že jako občanská společnost se musíme začít spojovat. Nenechat tu vládu kopat mezi nás další a další příkopy a probouzí se čím dál tím více lidí. A já věřím, že takováhle věc se může nakonec podařit. Takže přátelé, napište mi, jak to vidíte vy. Chci znát váš názor a přeju vám i s Artušem, abyste měli krásný zbytek dne a aby se vám všem moc dařilo. Na viděnou.